Práce ve školní dílně rozvíjí technické dovednosti žáků, ale těchto možností na základních školách ubývá. V rámci cílevědomého posilování zájmu mladé generace o technické obory byly pro podporu práce s technickými materiály, jako je dřevo, papír, kov, plast a podobně, vytipovány jako prioritní školní dílny umožňující práci s tímto materiálem. Ministerstvo školství vyhlásil rok 2015 jako rok technického vzdělávání a z tohoto důvodu byla vyjádřena i podpora technických dovedností žáků na druhém stupni základních škol. Ministerstvo školství vyhlásilo operační program vzdělávání pro konkurenceschopnost, do kterého se naše škola přihlásila k výzvě číslo 57, kde škola získala na modernizaci školní dílny 204 112 korun. Cílem klíčové aktivity je rozvoj technického vzdělávání na základních školách formou vytváření žákovských výrobků. Do tohoto programu se musí aktivně zapojit minimálně 15 žáků druhého stupně. Na naší škole se do tohoto programu zapojí žáci 6., 7. a 8. tříd. V 6. třídě budou žáci zhotovovat námořní truhlu, kde budou pracovat s papírem a plastem. Při této činnosti budou používat různé nástroje, například nůžky, pinzety, pravítko, nůž, rysovací podložky, tušku, pilník, pilku na dřevo a podobně. Budou se učit rysovat, stříhat, ohýbat, řezat, lepit, pilovat a pracovat s technickým výkresem daného výrobku. Sedmáci a osmáci budou zhotovovat dřevěná krmítka, kde se budou učit používat ruční i elektrické zařízení na opracovávání dřeva. V rámci práce na výrobku si žáci osvojí základní dovednosti a návyky související s používáním jednotlivých nářadí, orýsování, řezání, lepení, vrtání, šroubování, používání technického výkresu a podobně. Pro práci budou žákům poskytnuty pracovní listy s nákresem výrobku a popisem postupu práce. Z postupu práce na výrobku bude průběžně pořizován fotografický záznam. Z průběhu realizace zpracuje každý žák žákovské portfolio, které bude obsahovat sebehodnocení žáka a hodnocení učitele. Projekt byl zahájen v září 2015 a ukončen má být v prosinci 2015. Co projektu předcházelo? Ve školní dílně musela být provedena celá řada změn a opatření potřebných k realizaci výzvy. Předně muselo být vyřazeno staré a nefunkční nářadí, které bylo nainstalováno na venkovní stěnu školní dílny. Toto nářadí slouží jako pomůcka určená k poznávání jednotlivých druhů nářadí. Ve školní dílně bylo nainstalováno bezpečnostní zařízení k ochraně objektu, dále provedeno zabezpečení oken, bříže, zpevnění vstupních dveří, dílna byla vymalována a provedena rekonstrukce elektroinstalace, opraveny byly dílenské ponky, nainstalovány nové svěráky a zásuvky do stolu. A teprve po této nelehké a zdlouhavé přípravě mohlo být nakoupeno a doplněno technické vybavení dílny a nové nářadí. Do konce listopadu se nám to povedlo na 95%. Na některé objednané a málo dostupné nářadí musíme ještě čekat. Průběžně v tomto spěchu a různých technických změnách školní dílny začínají probíhat práce žáků na jednotlivých výrobcích, které je nutné dokončit do konce prosince.